Zdravíčko dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa. Tentokrát opět golf s přáteli, avšak trochu netradičně, a to prosím ze streamu. A ze streamu, kde jste mohli být i vy. Doufám, že nám dáte zpětnou vazbu, jestli se vám to líbilo nebo ne, a jestli chcete takovýhle streamy třeba častěji, abychom se sešli a mohli jste se zahrát s náma. Jdeme na to. Tak kolik dáváte? 2,5. Yes. Bylo to akorát? Jo. Jo, ono tohle to je jenom easy business, chápu. To je první asi, jo. Hoví jediný na 2. Já můžu koukat ke Kubovi vlastně. Sakra. Nemůžeš, páč to máš vypoženě, ne? Ani ne. Dá, když toho na mobilu tak malo přemýš teda. Ale minimálně Kubovo freakam mi docela pomáhá. Jo, Kubovo co? Freakam? Kubovi freakam, že to jako pokouknu tebe a nečerpám si svůj, víš. Ne. Já to, jo, dobrý, jsem tam. Na dvakrát. Děláš si ovce? Taky nemůžu. Ne. Ale až na 2. Mohlo to být na 1. No, je škoda. Je škoda. Na začátku. Je škoda. Peťo? Co děláš? Kam jdeš? Kam jdeš? To je furt stejná jamka, jo? Já jdu do lesa. A už se dotočíš, pojď. A potkám vleží v mou kostu. Copyright. Cashby. To by mě potěšilo. Co tady? A počkám, až to Kuba prodí, ne? Počkám, až jsme se zrovna nějak to zkrátit. Hele, ale... Jo, dá. Dá se to zkrátit. Úplně jsem to nechtěl. Já jsem to úplně nechtěl, ale... Zkrátil jsem si to dobře. Ano, přesně takhle, Peťo. Je! Já jsem to zkrátil moc. Téměř. Ano, to bylo už vím jak. No, já jsem myslel, že se odrazím jako líp, no, ale... Já jsem šel na střed. Přibližně, na ten slope. Na tenhle jsem nemyslel sloup. Ale seš ten, ale už je to jako... potřebuješ. Chceš něco zmáčkne? Na jistotku. To ne, opět ideální. Ne. Kájo, tak tohle jako nasírací. No to je jako... A už jsem se zvyknul, že ten golf mě nemá rád. Proto jsem řekl, že budu mít konkurenta Péťu. Ne, ty tam nedojedeš. Je. Myslíš? Tady někdo leží, no, na boku. Tak já to mám na 7, no. To je jako dost. To je hodně. 7. To už jsem poslední. Krása. Já tady dneska nahraju Robina. Co se tady děje? Furt to samý. Nesmí spadnout zase na začátek. A nebo tam, kde jsem teď já. No, Kajo, jsme na tom stejně. Já se vrátil na to, do toho, ty vole. Teď mi to povedlo, mám to na 3. Já když nevyskočím, jsem vyskočil. Haují a Michal na 1, dobře voní. Ale... Musím to mít na 2. No, jak jsem mohl tady skočit do vody, do... Já se to takhle... A Robin tu ještě není, já nevím, jestli přijde vůbec dneska. Tak na 3, no, bohužel. Tak já nedám ani na 5, jako. No a já jsem úplně jako marný. Ale strašně. Čekal bych víc, no. Já taky. Přitom se tomu dá takhle hezky, že jo, tudy. Hned. Takový berejle, ty volá. A ono prd na 6, oh shit. Teď určitě někdo předskočil. No jasně. Ty krása, on to prostě... Tak daleko jsem se dostal. Tady by se nechal.
tohle jako složitý, no. Není, není, člověče. Chceš tam na jeden. Můžeš tam být na jeden úplně v pohodě, když mi někdo nevystrčí. No, po pravý straně je trošku. Doprava. Jak Peťa čeká prostě až... Se utopí. Ne, až uvidí ze streamu a kterou ty? Ne, to jsem nedělal. To jsem rozhodně nedělal. Ale trefil se. Netrefil. Škoda. Tak to nasere. No, dějou se i horší věci, hele. Aspoň nebyl poslední. Jo, je tam, hele, je tam. Ale všimli jste si, zase si čeká na Peťu, jo? Zase. Ne, taktizuju, no. Já jsem furt poslední. Já tady byl furt s tím Peťou se předháně. Já tě nechám vyhrát, aby si s námi šel i příště. No, tak to já půjdu. Když půjdeš ty, tak půjdu. Tak dobrý, já jsem někde ve vodě. A nebyl jsem tam sám. No. Znovu ve vodě, co si děláte? Ty už musím dojet. Peťo, ty stál na jednu? Na dvě. OK. Tam vždycky se tím ve vody prostě. Já si myslím, že Skau se naštěstí předhájet dneska nebudu. On? Tak to vám teda pěkně děkuju, ty. Člověk se tam čeká, oni ho srazí. Jsem tam zás. My tady připínáme za váma a... To je krása tohle. Tak pojďte. Ztrácí nervy, Kávo, ještě máš minutu. Jo, jasně. Voda. Co to bylo? Stavu, super Tomáš, je pecka, tak nás bude ještě víc. Jak si připojí soused? Hala, pojď Kájo, pěkný. Pěkně. Takhle to měl by hned. Jsi zase, no, ne, jedeš. No, ne, na 8. Bohužel, no, mám to na 8. Michal už taky jede, hele. Michal má pěkný popcorn na hlavě. Nice. Tak jsme tam. Hele, dostal jsem se o trošku níž. Tak asi bude konkurent. To bude zajímavé, asi řekl bych. Na, škoda, skoro na jedničku. Michal to dal skoro na jedničku. Michal to dal na jedničku, aha. Tak dva, no budou. Já se chci odrazit od toho boxu, nebo nechci? Hele, nevím. Vůbec nevím, odkud se lítalo tady. Počkej, jsi až tady, jo? Hezky, Peťa. Viděl jsem dobře. Jsi zjel úplně někam jinam, tam se nechtěl, veď? Na jedničku, to. Tam Peťa nechtěl, podle mě. Chtěl, Peťa to měl počítat. A neviděl, jestli mu to vyjde. Ale musí si to správně trefit, ne? Musíš to hodně dobře trefit. A nesmí do tebe někdo strčit. A nebo do tebe musí někdo strčit, naopak. Pojď. Yes, děkuji Michale, děkuji. Do mě stačí Michal. Díky Michal, díky. Já čekám, kdo pojede. Nice. Peťo, pojď. Ne! Vy už jste jenom dva, tak si takhle čekat nemusíte. Poslední, jo. Tak nejde, no. Tak se bohu nebudu kamarád, Peťo. Nevadí. Ale já jsem kamarád s Michalem. Hele, my jsme s Hauvím na prvním, pěkný, díky Michale. Co se tohle? Aha. Na jedna. Pohoda. Taky. Kájo, kudy jsi sem dostal? Kudy jsi se přiletěl? Ne, mě to odrazilo do toho tunelu, nebo do toho. Aha. Tak mě ne, tady nějak. Do toho tobogánu.
vymrdalo. Hele, přesně jako Peťa teď. Tam jsem někam taky spadnul. Jsem úplně ztracený, kde to je. Tady se cece skáče. Hele, hauví ještě. Toho, co tam pěkně portlo. Ah. Bohulík je v cíli. Michal taky. A zbývá hauví. Hezky. To byl dobrý trik, ale. To byl dobrý trik. Yes, yes, je to tam. Kde je cíl? Tamhle? No, jsem to skoro skočil. Tak to ne, no. Tak trochu míň. Ne, no trošku doprava. Skáčkej do rošče. Takovej, ježiši. Takovej ždibeček. A teď jsem si to... Ne, já jsem zase vypadl. Pokadil sám. Kam jsem se to dostal? Protože soused napsal Martině, jestli Robina pustí. A? On pojeb. A ona nešla vůbec u Martinu, že jo? Martě ho nemá problém pustit, si myslím. A Hovi se dostal přede mě. Já ne. Já to je motnutí, takže. Aha. Ne, to bylo moc. To bylo málo. To bylo zase málo. OK, tak jedno bude málo, dva je moc, tak kolik teda? A kam tady? Ne. Trošku víc doleva, už tam budu. Ale to pokaždé odrazí jinak, ale prostě. Ale já to teď úplně skonil, ale úplně. Ale úplně. No, je to stále nejde. Kubo. Ne. Dobrý, jsem tam, na 10. Tak to je velká ostuda, ale. Ty kráso. Ale kam jsem se propadl, podívej se na to. Ty se hlavně do toho nepřepojíš, veď. Ještě napálím, hej, spadni tam, yes. Yes, kluci, pojďte. Kolik zbývá lidí? Kolik co? Kolik zbývá lidí? Hele, Kája, ten to přeskočil. U tebe je Hauví, ten čeká. Michal je tam. 400. Michal, hele, krása. Já dám být velkou nebo malou, ty vole, tak... Kájo, akorát, prosím tě. Ale šup, a jsem zase nemluvil.
pojď, to dáš. Já dám tebe veškeré své naděje. Tak to nedávej. Teď. Ty byl malá. Jo, Peťa tady čeká. Jasně, proč si myslíš, že tebe vkládá naděje? Vyčuraný. Já byl kamarád. Dík. A spadnu sám, ty. Ty kráso. To mě mrzí, ale to jsem nechtěl. Ale děkuju. A čekaj, že tam spadnu s tebou, že ti pomůžu teda. Tak nic, no. A tak jako víš co, mě už to nevadí, jak jako... Takhle si Peť boostnul, jo. Mě se nestydíš. Peťa je první. Ne, já se možná uvidím na stejně. Ty to nesmím dokadit. Jako třeba já teď? A nebo teď? Tak já taky. A pojedu svůj taktiku. Prostě pod napůl. Hele, čau, Hauvi. Hauvi, nechceš popojet? Nechceš, veď? Jo, tak popoje akorát teď, kurňa. A kolik má Hauvi teď? Ne, nevím, já jsem zase přepadl někam úplně jinam. Teď to zase takticky čeká. Pochopitelně. Aspoň na sedm, já jsem si jich vystřelil sedmkrát, proboha. Fuj, Texo. Peťo, proč čekáš furt na stejném místě? Jen tak. Čekám, prostě na náhodou. Peťa je na tři, ten jasný, v pohodě. Kolik má Hauvi? Pět. Dobrý. Michal už má šest. No, už jdi. Hauvi přijede jinudy, Michal taky. Jo? Jo. Hauvi jede, to bude já nevím. Michal si myslím ještě není jistý. Sedm boulík. Michal přijede taky jenom, tak to jsem měl já. Michal jede tím tunelem ze zhora. Nebo možná Michal někdy pojede. To se mu to povede. Co se mu to povede? Přesně tak. Malinko míň, víš, kdyby to bylo. No, škoda. Hele, Michal už je na začátku prvního kola. Nestihne, škoda. Ty kráso, mě zbývá 10 na Peťu. Tohle jako co? To je prostě náhoda, jo? To napálem, uvidím kam to dopadne. No my jdem, tady někam, jo. Někam prostě potřebuji dojet. Dobře, dobře. Čau, Hauvi. Tady jsme byli. Kam jsem sjel? Ale já to mám na jeden. Děláš si ovce? Ne. Ty kráso. Já jsem propadl úplně někam. Čau, Peťa. Dar. Hauvi, stůj. Já jsem zase spadl do vody. To je příjemný, no. To dokáže naštvat. A teď mi bude nastartu úplně kdy jiný sebe před chvílí. Já už na vítězství nehraju. Koukaj. Já už hraju, co se tam dostat. Myslíš, že tvoje karma hraje proti tobě, Kubo? Za co, ale za co mi řekni? Za co jsem si tohle zasloužil? Ještě mi to tam prostě zabije. Dobře, ty jsme si poslední, co? Tak já bych to teď střelil nahoru a ono se vrátí zpátky. A kočka vyžila. Po 8, ježišmarja, takhle, teď jsem na začátku vet. Tady se dá hodně nahnat, si myslím. Nebo taky ne. Ztratit. O, ne, já už jsem byl u díry. Peť,
Peťo. No, to mě někdo srdčil. Co do mě srdčil? Nevím, ale já jsem už po druhý vypad ven. Já to mám na dva. A díky tomu, že rovně někdo srdčil. Vůbec nehraješ s náma dneska nebo? Dneska s váma nehraju, kluci, no. Ale to už ale to je vlastně. Jistota, to je jistota. Co pak Kuba, ale slušel. Ty krása. Ne, já si teď vyhraju, tak končím dneska s golfem minimálně. Jak jako končím? Jako, víš jak, no. Zvítězit se povede jen jednou. Jo. To si co děláš to se nechá, ovce, ne? To se nechá na jedničku. Ale já nebudu ten, kdo pojede na jedničku. Já bohužel také ne. Když už tak chci doprava. Ne, malinko chybělo, mohl jsem mít na dvě. No tak jo. Bohužel. Tak na tři, no. No, mě to zase zrazí do vody? Na tři, aspoň. Ten někdo dobře přeletěl, ale Peťa, na dvě. Já jsem na jedna, ale bohužel. Kája pěkně přiletěl. No, na čtyřku. Michal má pěknou pozici. Nedivím se, jestli podívej. Komu to prostě pěkne takový kousek. Já jsem dneska měl takovýhle kousku jako ale hromadu prostě. Já bych to poslal rovně, bych ani, no, nebo to vulgánem, no. To chce přestřelit. A kdyby to přestřelit za... poslal, jako... Kdyby to poslal Michal tím tobogánem, jo? Dževěn. Tak to má na jistotu prostě, jo? Yes, ale... dobrý, je tam. Je tam, je to dobrý. Ty krás. Co se tohle? Já chci tamhle proletět. Ale nechceš do vody. Hele, já zkusím obětovat jeden tah, jo. Teď mě někdo utopil, děkuju. Je, to se omlouvám, to jsem byl já. Já se přiznám. Ne, voda, proč? Tak a teď jsem někam dopad a jsem zase ve vodě. Já jsem... Zase jsem ve vodě. Ale tady se nás bude asi hodně ne, topit. Ne, ne, ne. Ne, nedaří se mi to. Teď mě někdo sundal. Tomáš, jak jsi na tom? Už máš stažený? Já jsem blázněný. Kam jsem se to dostal? To bohá. Máš dobrý. Ne. Ty krása. Tak chceš na tom odrážet? To bylo asi třetí kolo na boku. A přesně takhle jsem to chtěl trefit, ale netrefil jsem to. Teď jsem to popozval, ale koukám na Kubu, ten mi zlepšil den. Dík. Kuba se dokáže bugnout tam, kam to ani nejde. Kuba, zkus to tu levou stěnu. Tady? Do toho levýho rohu. Tady do toho, jo? Já nevím. Jo, to... Jo, papa. Mě to teda předtím vyšlo. Že mě to vrátilo, jakoby... Do... Já to nedám. Já jsem asi minus už. Já to nedám, ty krása. Ajajajaj, to je ostuda, to je ostuda. Takhle se propadnu, já bojuju o poslední místo normálně. Cože? Tady nechci. Tak já zkusím jít sem. No dobrý. Tak jsem netrefil vůbec nic. To se mi nelíbilo.
ta cesta, tahle cesta bude doufám lepší. Krása, kudy to vede. Hele, a nejsem tady sám. Někdo tady se mnou je. Ne, to bylo to, co jsme hrali teď. Čau, Hauví. Ne, já jsem dal moc. Já doufám, že teď spadu nějakam, někam rozumně. Ne. No hej, to byla zrada. Jo, ty jdem se velkou. Spadnu doleva a jsem úplně jasný. Prdelky na fialky. A ah, dobrý. Aspoň těch šest. No fuj. Potom čeká u toho cíle. Peťo, kde to jsi? No tak. Buglej? Různě zkouším. Hup. Na začátku prvního kola. Brý. Brý. No tak to vypadá jednoduše, to je celá zákeřná mapa, co? Taky, nejsi jediný. Ale je z nás puk. Soused by mohl pupojet. Ne, já bych pupojel. Ty kráso, a já jsem se vrátil úplně zpátky. To je hodně blbá mapa, tohle. No hlavně jsme jako puky, že jo? No, překáží Hauví. No, já už jo, no, že tam přes cílem. Co si děláš? Ne, to bylo malá. A jes, někdo mi ťuknul. Co tam? Na šest. Čau, Peťo. Já na sedu. Peťo, prosím. Ne. Pardon. Kamarád nepodrží prostě. Peťo, nech to běhat jako já, víš. Jak to, že se prostě bojuje o umístění a... A Peťo je strašně kompetitivní. Pipík. Jen to všichni. Ne! Kubo, co jsi to vybral za mapu? Chce pa tu mapu, ale... Já jsem dal, že jsme ho kový puky, že ho poprvý. Jako Kubo, měl jsem tě docela rád, byl jsi fajn kamarád. Ale pánové, víte, jak tam jsou ty krabice u toho začátku, jo? Tak tam se dá skočit dolů, jo? Propadnout asi u skoru cíle. Proto to soused dal na pět. Já na čtyři. Tak já... Ne! Radši nevím. Peťo, hele, koukej. Peťo, počkej, hele. Čup. Vidíš? Nich, Kubo. Tomu se říká kamarádství. A? Sám jsem dále, přišel dále. O jeden tah. Novinka, hokejový puky, no. To jsme ještě nehrali hokejový puky. No. Bůlík, ale hezky. Tam dojede, ne? Au. Malý kousek. No, podívej, kam jsem se dostal. Já na třetí. Já jsem se sousedem na třetí. Těla, nevěděl se to tak. Aha. To už jsem dal moc. Ah, jo, přesně tohle jsem chtěl. Jak to? Bohulík? To jako fakt? Yes. Teď nevím, kdo to zkoušel. Já teď taky, a nejde to. Nejde, no. Nedoletíš to. Já jsem doletěl a byl i na zeleném, ale prostě mi to vrátilo. Jo, počkej, ono je to jiná jamka totiž. To bude ono. Soused, ale jsi pěkná jen? Pozice. No. Peťo? Prd. O, ty jsi... Ano. Peťo, přesně, víš, přesně tam. Na začátku skoro. Na druhou, jo, prosím tě. Hele, teď už to dá, teď už to dá. Teď dá trojku, jo. Je to.
Já se mu vůbec nemůžu smát. Počkej, Peťa je fakt rekt kat? Jo. Sakrovaný přede mnou. Tak fakt až tamhle vzadu, jo? Jo, tak to v boulíku. To jsme se nedomluvili, že do mě někdo bude takhle strkat. Peťo? Co to je? Ono tam ještě krabice. Jen si ze mě dělejte šovky, jo. Jen si ze mě dělejte šovky. Ale teď někdo čeká, vidím to dobře? Kája? Ale já bych prosil strčit, já jsem na kolo točí a nejedu dál. Tak se odpál, ne? Na můj... Za tebou už nemůžu. Není, ale. Jak nejdu. To? Nejde. Nenatáhnu. Už jsem myslel, že se vyvratím. Tak zkus vyskočit. Že takhle, ten koletoč není dělaný asi pro puky, ale. No. Už. No, to je. Tak a co si teda na jedničku, hele, koukej. No, prosím. Co to bylo? Jo, kam se spál. Znovu a lépe, sustka. Dobrý. Ale jsem se nechal, že jsi třetí? Byl, no. Byl. Poslednou chvíli. Ale Peťa se ty dostane jako k nám před nás, dopředu. To je jako dobře schovaný tohle. No hele, dobrý. Howie vede zase. Howie bez tak trénuje. Ne. No, kde to je? Tam je takový nějaký jako prazláštní. Po něm blbě. Jo, tady jo. Blbý nadčasování. Čau, kluzí. Blbý dveře. Můj jméno na mátěle. Jo, že zůstanu stát. Stůj. Jo, to je zase takhle blbě. No tak to já mám tak na dva. Souseda. To je, já strčil víc lidí. Mhm, já jsem odrazil sám sebe. Soused? Ty vole, já, ty jsi prděl. Ne, mně se to povedlo, jo. Teď to se mi, jo. Taková... Já ještě schválně do Peti, jo, říkám. Takovej hajzl prostě. Peťa naproti mě, říkám, tak ho podrážíme. Já měl ale takovou ideální pozici, jsem říkal, to je jistota. Tyhle nemám rád tyhle jamky, ale ty je fakt jako nesnáším vyloženě. Já mi to docela vyhovuje popravdě. Tyhle jamky. Já nikdy nevím, kolik dát. No právě. Hele, já ji nějak dopálil, no. Kdyby se dostal třeba přes Kubu a tohle kolo, tak by to se dostaneš podle mě. Já jsem měl 8. No a já zase neměl o tolik míň. Bylo tak dobrý, jo, tak se na mě podívejte, jak se to nemá dělat. OK, koukáme. Koukáme. Vrátil se skoro stejně, hele, dobrý. Ještě máš jednu ráno, pojď. Pojď, dělej, čas. Hele, napaluješ moc. Pěkně. Ty vole, ty jsi měl štěstí. Získal jednu k dobru. Peťa se dostala přede mě, Peťa se dostala na první. Panhard. Zase tohle. Takže prosím tuto. No tak takhle přesně ne teda, jako. Mě to vrátí zase zpátky. Já jsem si se odrazím líp, no tak to jsem nevychytal. Kručin. No. Jo, aha. Tak jsem si říkal, že se aspoň něco zaseknu, ale prd. Ne. Já to přeskočím. Tady se můžu zaseknout, prosím. Jo, jsem zasekl. A se mi to vrátilo? Co?
Jo, ono tam se nezasekneš. Ty to vrátil. Já na to vykašlu. No, aspoň takhle. Hele, ale tohle jsem nevybral dobře teda. Tak, no. A tím se mě furt točí načítací kolečko. Aha. Tak to zkus možná vypnout a zapnout znova, hele Tomáš, je to divný. To bys měl načíst relativně rychle. Jo, to je další hra a už jsem zaspal. Tak takhle ne. Ne, to nepřeskočím. No a to hlavně... Sorry, Peťo. Kubo, děkuji. Není za co? Kde je ten cíl? Co ne, za hodně. Jo, tak byla to slepá tohle, jasně. No, já jsem si to chtěl zkusit. Boulíku. Ne. Jo. Petro Milé. Ne, čau, houví, pojď stejně. Hele, kočka se přišla pozdravit. Zdar. Miau. Zadek. Plesk. No nic moc teda. Čekal jsem, že mě někdo strčí, hele. Jo. Kdo do mě ty strčil tady na konci? Já jsem asi spadl napřímo, si myslím. Chudáka. Kávo, ty jsi na začátku, ne? Ne. Já, to je konec. Tak to byl soucej, kdo tam na mě napálil. Soucej je to svý. Dobrý, nebudu poslední, to vem. Jsem já. Mám, že jenom o tři. Vidím dobře. No, ale třeba si to krás, taky nepovede na jedničku. Mohl jsem to dát na dva. Ježišmarja. Krávo! Jaká? Chtěl, kdo tady lítal? Já jsem se dostal na druhou mapu. Peťo, na oplátku, co? Jemže... Jo, Míro, ale u nás to sníží. To nevíde, blbej úhel. Hauví tě strčí, to je kámoš. Myslíš? Podle mě ho strčí úplně kam pryč. Podle mě bude čekat. Mám ještě minutu. Vlastně přiletí Kája, ho strčí nás úplně kam. Já si ještě počkám, no. Toho trefí Karel. Děkuji, ani ti rozkývá. Ty krása. Tak ještě jednu. Jo, jasně, pojďme. Klidu. Hauví udělal všechno pro to, aby ti nemusel strčit. Ne, Kájo. Jako jsi... jo, pomohl jsem teď, no. Mně ne, rozhodně. Já jsem poslední, jako ještě někdo? No. Petře, čekej, ještě tam jeden. Jo, máš času dost. Ještě čekej. Jste fakt... Jo, kamarádi. Čekej! Já tu mám na 6, výborně. Co více přát? Jak se připojím? Teď hele asi to nepůjde, až budem v lobby, tak si myslím, že to půjde. Teď musíš chvilinko vydržet. Ruci. Písek. Jak to, že jste... Ještě hodí. Tam se chci. Jako Kubo, za tuhle mapu ti vůbec jako neděkuju. Já se omlouvám, no, ale Peťa by mohl aspoň trefit teda, když už jako jík se trhnu do hemky. Jík za ten dotek, jsem mimo. Hele, já bych jinak to zase... Tomáši, to pak dáš online browse, jako procházet. A najdeš hru, která se jmenuje Povizák. A zadáš heslo bez komprese. Suse taky není kámoš. Kaja no. Taky ne, a Ovi taky ne, a Boulik už vůbec ne. Já už tam jsem.
Ne, já jsem to přestřelil. Prkej ho hodně dávno. Na pět, fuuuuj. Hele, Hauvi to vzal radši tak, aby jenom se do Bulíka ťuknout. Bulík přestřelil úplně stejně jako já. To je jako vždycky nejvíc na to. Tak může Petr prostě vyhrávat, to nechápu. Já taky ne, chybí Robin. Hele, tohle jako co? Tohle budu prostě napálit. Vrátím se zpátky na start. Já smíš spadnout dolů, jako jsem spadl já, to je úplně jednoduchý. To je jo, ta jamka vzadu, jo. Co říká blbě, Kubo? No, já se trochu bojím, že jo, no. To si dělá srandu, ta jamka. A jo, tak vás je tam víc. No se tady hodně a docela do mě někdo furt stýká. No do mě taky. Jednou se to dělá se já, no. Jo, co to je? Cože, prosím? To je... Aha. Kubliček, jak se sune dolů, tyhle. Já zastavu. Ne. Jsem tam, má 7. Voda. Tuj! No. Co se to má na 6? Mě nejde přepínat. No, kolik je pár tady? 4, jo? Mě nejde přepínat. Vodem. Jo. Levým tlačítkem. Taky no. Hele, ale jenom Hauvi a Peťa to dali na 5. Ty co tohle má být? To je docela easy business, ne? Tohle. Jo? Myslíš, že ne? Já si myslím, že úplně ne, no. Aha. Ne, kdo do mě strče? Já to nebyl teda asi, ale. Ne, já jsem první. Trefí jako Peť, aby mohl jako soused. Hauvi by mohl, co? Ne, ne? Kuba? Já jsem strčil do Hauvi, jo, krásně jsem se odrazil. Na 5, no. Povizák tam není. Dost možná a ve chvíli, kdy jsme ve hře, tak to nepůjde. Takže chvilinku vydrž, my jsme v 11. z 18. jamek. Tak nám ještě chvilinku. Tady 18 už není, podle mě. To je končí. Je, 18. Takže to 18. Jo? Jo? Bo jo, fakt jo, tak jo, hele, tak akorát. Tak vydrž 4, už to bude.